všichni, já vás tu vítám u nového videa a dneska trošku netradičně vás tu takhle zdravím ráno a ne na velkém stativu, protože mám teda za chvíli online hodinu češtiny a úplně se mi to teďka nechce naštelovávat. Každopádně teďka jsem se trošku upravila a tak. Mně se teďka nedávno restartoval celý Teams a teďka prostě se mi tam nikdy neukazuje ta hodina, takže jsem psala kamarádce a snad se nějak jako připojím, protože vůbec nevím, jestli ta hodina vůbec je a taky vůbec nevím, jestli se mi to tam jako ukáže, protože už je 8, myslím, že 20, takže by ta hodina už mohla být a já mám teďka strašný jako strach, jestli tam nepřijdu třeba pozdě, nebo mě se tady fakt vůbec neobjevuje nic, takže jsem psala kamarádce. Každopádně dneska je teda první sníh, je to úplně neuvěřitelné, ukážu zblízka. Ještě vám to teda dneska ukážu. Každopádně dneska teda musím sestříhat nové video, které teda vyjde teda zítra je teda pátek. A musím teda sestříhat nové video, ještě musím natočit začátek, takže jsem se proto trošku namalovala. Takže tak, a bude to teda video, nechte se překvapit. A tak, taky si dneska musím uklidit pokoj. Včera jsem si tady všechno večer třídila. Udělala jsem si takový vánoční úklid a hnedka dneska prostě sněží, takže jsem to tak trošku přivolala. Každopádně si to tady budu muset trošku uklidit, protože jsem si včera udělala tady novou výzdobu. Udělala jsem si tady fotky, takže tak, řekla jsem si jenom, že si udělám fotky a asi 5 minut později jsem to tady začala všechno třídit. A teďka tady mám potom strašný bordel, takže to musím uklidit. Taky se dneska musím naučit, abych dneska měla už volno, potom se ještě naučím na nějaký písemky na příští týden a takhle, protože už jdem příští týden do školy. Já se strašně těším na kamarádky a na všechno, ale na školu se úplně netěším, protože mi to vyhovuje takhle doma. Každopádně tak. Je teda 8:56, právě mi teda skončila hodina. A teďka se teda budu učit a přitom teda budu dávat videa do toho zítřejšího videa na, do počítače, abych už to tam měla a abych už uvolnila místo tady v galerii u mě v mobilu. Takže tak, ještě dneska teda budu muset natočit začátek a konec a potom už to jenom sestříhám, abych to mohla teda zítra už vydat. Ale v tuhle chvíli, jak už tohle video máte na YouTube, tak už to video tam je. A je to teda video... jak jdu tu video, je to hodně žádaný video, nakonec jsem vám to tady řekla. No, takže se na ní určitě mrkněte, tady vám někde vyjede karta. A tak no. Teď bych se mohla uvolnit místo. Ty byli, mám fakt strašně moc tady. Jakoby, mně se zdá, že mi bylo toho moc nemám, jo, ale tady prostě to je strašně moc. A potom se jenom divím, že prostě, proč je tady tak moc videí. No a tohle jsou ty všechny videa ohledně toho stříhání, ještě tady natočím začátek a konec. Odpoledne třeba, ale hlavně, že už v tomhle tom budu mít prostě pořádek. A ohledně tohohle videa, to je asi nejdelší video, co mám teďka v galerii, takže já už to vymažu. Tak budu mít aspoň hodně místa na tohle video, co vám právě teďka točím, takže jsem ráda. Teda teďka už na snídani, udělala jsem teda úkol do češtiny. A už se jdu teda takhle nasnídat. Já většinou snídám ráno fakt jako celkem pozdě. Takže já si třeba udělám školu, mám online hodiny. Až potom si nasnídám. Dřív jsem snídala jakoby hnedka tu první hodinu online. A teďka snídám fakt celkem pozdě, takže... No a venku je úplně krásný sníh. Tam už asi tak 3 cm, takže to úplně hustý. No a nevím, co jsem teda k snídaní. Mám v plánu si nalepit tady tyhle vánoční samolepky na okno. Zdravím, že se mi to líbí, ale musím to opravdu nejdřív trošku vyčistit, což nikdy udělám. Ale tak to nevadí. To můžu nalepit. No, každopádně, je páry! Dobrý. Tady mám teda moji snídaní. Tady mám teda horkou čokoládu. Minulý vlogu jsem ukazovala tu horkou čokoládu a často se ptáte, jakoby, jak ho používám a takhle. Tak je to z kávovaru Tassimo a používáme takhle milku čokoládu. A k tomu jsem si takhle udělala, to jste mohli vidět, už jsem vám tady dávala nějaké fotky a videa.
vlastně jogurt bez laktózy a vločky a na to jsem si teda polila čokoládu a medem. Já to skutečně kombinaci strašně milou, mohli jste to vidět i v předešlém vlogmasu, tam jsem to taky dělala. A dělám si to teďka skoro každý den, takže můžu jenom doporučit. Právě jsme dali 40 odběratelů. Ráno jsem si na ten YouTube koukala, protože jsme ještě včera měli 39 a dneska ráno. A teďka máme 40, o můj bože. Děkuju vám strašně moc. Pen neuvěřitelný, fakt vám strašně moc děkuju. To omlouvám, že tady chodím celý den v tom jakoby županu, jo, ale já vůbec nevím. Tak nějak jako naučila, ještě zbytek teda udělám večer, ale musím využít ještě, že je světlo venku. Takže teďka teda půjdu ven se podívat na sníh a potom teda budu ještě natáčet to video a potom, až bude se stmívat, tak se budu ještě učit a potom budu střídat video na zítřek. Takže já jdu ven. Právě mi došlo, že jsem si ještě dneska nerozbalila adventní kalendář, třetí okýnko, tak můžeme si to rozbalit tady. Trošku jsem se tady kousek prošla, potom jsem se stejně vrátila, protože mě napadlo udělat malinký sněhuláček. Velký teda nešel udělat, protože ten sníh je takovej strašně, že není lepivý, ale že je takovej jako měkký, že strašně, že se nedá jako tvarovat, že je takovej, že není šáhne to, co rozpadne, jo? Takže jsem udělala jen takovýho maličkatýho, ale je strašně divný. Tady mám tam někde fotku. Má strašně malinký oči a strašně velký nos. Je strašně divný, ale je teda krásně, všude je bílo a nikdo tady není. Já už teďka asi půjdu. Natočila jsem vám tady pár záběrů, tak snad se vám to aspoň trošku líbilo a třeba ještě potom půjdu ven, ještě nevím. Takže tak. Je tady něco kolem 17:30 a já jdu teďka stříhat to video, byla jsem na Instagramu a tak. No a potom udělám se ještě něco do školy a tak, aby jsem toho zítra zase neměla hodně. Každopádně zítra je teda poslední takhle den v karanténě, nebo prostě tohle distanční výuka, protože příští týden už jsme ve škole a potom jsou prázdniny zimní, takže tam taky budu hodně natáčet. No a tak se teďka užiju poslední ty dva dny a potom už bude škola, takže tak, to vám možná budu natáčet tam jedno video týdně, fakt vůbec nevím, jak to budu stíhat.
přestěhovaný, mohli jste vidět teda na zrychleném záběru a chci vám teda ukázat, protože mamka teda už dovezla mobil z opravny. Jak jsem teda říkala na stories, že se mi rozbil úplně totálně mobil, prasklo mi úplně totálně sklíčko a tak jsme ho museli nechat opravit a čekalo se na to asi 2 měsíce, protože to bylo fakt jako i vnitřně, jako se to muselo opravit a takhle. A už mě ho mamka dovezla, budeme ho mít teda dohromady s mamkou, protože já už mám teď na ten iPhone a mamka ho používá, nebo mamka ho bude používat taky. Takže ho budeme mít takhle dohromady, ale tohle byl můj úplně první nový mobil. Dostala jsem ho, myslím, že ve 12 nebo ve 13 letech a je to strašně hezká památka, no, pro mě, takže jsem strašně ráda, že už mi konečně přijel. Bylo ještě na tom se zrovna nalepený nějaký čísla a ještě nějaký piny a takhle, tak jsem to teda odlepila. A já teďka vám ukážu, jak se teda odlepím sklíčko, protože ono to je fakt jako hodně fascinující. A tak. Každopádně jsem teda za něj strašně ráda a je to teda Xiaomi Redmi 4X a tak no. Oh my god. Wow. Mně to připadá fakt jako na prostě nový mobil, jo, ale to je fakt jako strašně divný. Tady to je pozad, že už to bylo několikrát spravovaný o sklo, jak už mám dlouho, ale jinak úplně úžasný.